To video vám ukáže, jak jednoduše a rychle vypnout vyzvání, když vám někdo začne volat a vám se to zrovna nehodí. Určitě se každému z vás někdy stalo, že jste si zapomněli vypnout vyzvání ve škole nebo na meetingu a zrovna vám někdo začal volat. Tato situace často není zrovna příjemná, když se v tu chvíli stáváte nechtěně středem pozornosti, ale nemusíte vůbec zmatkovat. V tomto případě stačí jen telefon otočit displejem dolů a telefon se tak sám okamžitě přepne do módu tichého vyzvánění.